Trenére, máte za sebou první týden společné přípravy, jak jste zatím spokojený? Tak ta příprava začala minulý týden. Myslím si, že je to v celku v pohodě, zatím hráči si ty věci, co mají nový, tak si to trošku ošahávají. Ode dneška už jsme na velký hale a vlastně ode dneška začínáme trošku přitvrdit ty tréninky a věnovat se to, co budeme chtít v sezóně a takový ty taktický věci. Změní se nějak styl mužstva oproti loňské sezóně? Já nevím, jestli se změní styl, ale věřím, že mužstvo bude hrát jako tým. To si myslím, že bude hrozně důležitý a že navážem na tu sezónu, co byla loňská, protože si myslím, že byla docela slušná. Jak to bude, to uvidíme. Máme to všichni před sebou. Takže cílem je zopakovat minimálně předkolo? Tím cílem je určitě tak jako loni dostat 4 mužstva pod sebe. Víme, že to jednoduchý nebude. Máme obrovský respekt ke všem těm týmům a víme, jak to je. Jednou se vám podaří sezóna výborně, další sezóna už tak ne, takže důležité, jsme potvrdili tu sezónu. Mužstvo už je pohromadě, žádné příchody se neplánují. Máte už v hlavě představu, jak by mohla vypadat sestava? No to je sestava, v hlavě to tak trochu mám, ale myslím si, že jsem rád, že se nám podařilo získat vynikajícího brankáře Laca a máme vynikající dva další brankáře, jak Krále, tak Strmeně, takže to si myslím, že to bude hodně důležitý pro nás a myslím si, že ta obrana taky se podle mě trošku zlepší, než byla loňská. Myslím si, že malinko možná oslabíme v útoku, že nám bude chybět Roman Červenka, ale říkám, musíme hrát jako tým a když jsme loni vyhrávali na 2 nebo 3 góly, tak letos musíme vyhrát na 1. Máte už tušení, kdo by mohl doplnit Michala Vondrku a Ivana Humla v první formaci? Tak já ne, tak jak kdo mě zná, tak ví, že to míchám a ono, to je jeden zápas tak, na další zápas to bude jinak nebo během toho zápasu, takže uvidíme, potřebujeme tam najít hráče k ním a věřím, že ty 4 útoky budeme mít vyrovnaný a že bych chtěl, aby jsme navázali na tu sezonu loňskou, kde si myslím, že chomutovský fanoušek byl určitě spokojený a pro nás to je obrovská výzva. Dá se předpokládat, že Michal Vondrka zůstane kapitánem? No, tak to je jasný. A v přípravě vás čekají těžcí soupeři. Jan Šťastný naznačil, že to byl záměr, to znamená, ta příprava vás hodně prověří. No, příprava nás prověří, ale těch zápasů zase není tolik. Takže já spíš chci trénovat a připravit se na extraligu. A co tam ruský týmy, máme tam vlastně Liberec, mistr ligy, takže uvidíme. A pro nás je hrozně důležitý ten trénink a připravit se na extraligu. Je nějaký soupeř, na kterého se vy osobně těšíte nejvíc v té přípravě? Tak to je nějak jedno. Těším se na extraligu, aby jsme hráli dobré hokej. Po těch hektických týdnech a měsících je to velká úleva, že máte klid na přípravu a na práci? No tak musím říct, že to jsem se hodně odpočinul a jsem rád, že to zase tady bude v Chomutově další sezóna. A jak jsem říkal před chvilkou, je to pro nás velká výzva, pro mě výzva. Budeme chtít potvrdit ty výkony z loňské sezóny a pomalu se jakoby to musí trošku stabilizovat, protože ono to je jednoduchý z jedné z dvou sezon udělat jakoby kádr na to, aby mohl hrát třeba o ty nejvyšší příčky, ale já si myslím, že do budoucna určitě tady o tom chceme uvažovat a chceme hrát hokej, kde by se nám chtělo hrát někde jakoby vepředějiš té tabulce. Ale říkám, všechny ty týmy extraligový jsou hodně dobrý a bude to velká práce dostat několik těch týmů pod sebe. Větší prostor dostanou mladí hráči. Je pro vás jako hlavního kouče extraligového týmu pozitivum, že dorůstají kluci z akademie? Tak mladí šanci nějakou dostanou, ale hlavně si musí umět jednu věc, musí si to jakoby vybojovat a do toho týmu pak můžou být zařazený, že jo? Není možné jenom, že někdo je mladý, že bude počítat, že bude hrát za mužstvo. Tak to určitě není a za mě určitě nebude.